Zdravíme všechny. Dneska jsme se rozhodli, že si dáme dílek s Co bys radši nebo Would you rather. A uvidíme, ještě jsme to nikdy nehráli, ale přišlo mi to zajímavé, takže uvidíme, zkusíme a poznáme. Třeba se i pobavíme. To určitě. Takže radši bys. Aby měl tvůj partner nějakou homosexuální aféru, a nebo měl heterosexuální aféru. To je hrozně špatný, protože jako, a nechceš, aby tvůj partner měl jakoukoliv aféru. No jasně. A teď záleží, jestli jakoby je fakt homosexuál, nebo jestli je teda bisexuál, řekněme. No tak jako tak prostě, je podle ty jako víš to. Kdy, no? Kdy, jako když mě podve? No jakože prostě teď jako. Co bys prostě radši? Když bys Zvěděla, radši, že že podve, jak jí vlastně s holkou nebo jasně. Jako to je divný. Já jako jsem si říkala, jestli mi vůbec dokážeme něco pořádně odpovědět. No, že jednu otázku vyjít, spadne bude. Jako takhle, tak ber to tak, je to prostě nevěra jako nevěra a prostě takhle akorát to ještě znamená, že vlastně byl s tebou a ke všemu ještě je nejspíš nakonec homosexuál. Já fakt nevím, já nevím, proč mi ta homosexuální přijde jako méně strašná, protože je to úplně jako jisto, je to jedno jako. Jako mně to taky přijde méně strašný. Ale proč, že? Ty si třeba říkáš, to byl omyl. On to jenom zkusil. Ale jako jo. Pane bože, já nevím, to je fakt strašný stres. Tak co? Homosexuál. Dáme homosexuál. To nebude moc Já jsem si pak jako říkala... Ale jo, ty jo, tak 59, tak to... Teď jsem si určitě říkala, ta holka byla určitě hezčí než já, ten kluk možná jako byl pod. To je dobrý přístup, to mě nenapadlo. Tak jdeme další. Tak jo, měl jako 5 chodů, asi chápu. Před 10 jako hladovějícíma dětma. Jako, že by jsem před nima jedla, jako. Jo, myslím, že to tak chápu. A nebo bys radši ukradla... Od Santy. No, jak oni zvoní s těma domůčkama, mají tam ten, a do toho sbírají peníze. Jo, takhle, no. Jako celý ten jejich od těch 5. Nebo celý, ne? Proč mi to přijde tak strašný? No hele. Ale tak víš co, teoreticky můžeš jíst před nima, ale pak dát jim to jídlo taky ne. To už jsem do vypřemýšlel. Já si myslím, já bych radši ukradla belíky. To by bylo divný, aby do mě koukali, jak jim maso. Jako jasně, jsem to hrozně určitě, kdybych jako řekla, ano, radši bych před nima snědla prostě to žrádlo a oni by umřeli za rohem. Tak to zní jako, že jsem fakt zlá, no, ale... A jako vždycky si můžeš domyslet, že jim pak třeba koupíš KFC. A na co jsou ty jejich peníze? Na co vybírají ty peníze? Začala nějakou chartu. Ježiš, to je tak strašný, proč mi to tak těžký? Ty nevíš, kolik peněz mají v tom belíku. Fajn, krademe. No. 63%. OK, no tak. Oni by radši kradli, já to chápu. Aha, radši by si jenom mluvila v otázkách, anebo by si radši mluvila jenom jako v hláškách. Tak podle mě, takhle, zase hrozně lidí by si štvala tím, že mluvíš jenom v otázkách, ale můžeš říct cokoliv v té otázce. Ale to je pravda, že jako ty hlášky jsou docela... No a když to by si štvala lidi, kdyby si mluvila furt jenom v hláškách, je to... Čekaj, tak si to představme. Co potom děláš? Tak fungovalo by i něco jako, já jsem taky dobře. To beru tak, že to, co bys jako my radši, ale může se to pak někdy jako zaměřit na to, co bys řekla, že ostatní radši, ale my teď to a dneska to asi děláme spíš jako na nás. Jako mě taky asi nevadí ani tak ty hlášky, ale jako bylo dobrý. No takže, hele, pojďme, ty jo. Otázky. Jo. Miau. To totálně mimo. Jako jo, no, jako asi je to víc cool prostě mluvit. Jo, no jako právě, no. No, tak chybičky se dějí. Radši by si
byla jako možná žena, anebo zženštilý chlap? No mně přijde, že jsme dost jako takový jako Mužanský. no, Tyhle, to si neviděla ještě. jako jasně, tak záleží, jestli je to brané jenom na charakter, anebo i jako měla jsem spolužečku nejmenovanou, která jako byla dost jakoby jo, to bych nechtěla úplně, jo, ale jakože pokud je to brané na charakter, a zase tak jako taky bych nechtěla, jako jenom víš, že třeba oni většinou pak hodně jako i dělají všechno za ty chlapy a to no. Zase jako, když jsi jako ta zmužněná žena, O tom mluvím, no. no, tak jako se pohybuješ mezi těma chlapama, to bych radši, než jako zženštilej chlap. Jak říkám, já si myslím, jako, že teoreticky tak z části na tom jsme. No, to je docela jako podobný, no. Z části na to jsem. Jdeme dál. Je to chvíli trvá. A já si počkám. Takže radši bys snědla všechno tvoje jídlo. Jsem myslela, jako je zmrzlý jídlo vlastně. Jo, jasně. Radši bys snědla všechno svoje jídlo. A který asi teda jako fakt zmrzlý. A nebo všechno tvoje jídlo. 5 lžičkama jako soli navíc na tom. Tam musí je hrozný jíst mražený jídlo, když prostě ty děláme zbyt, jako, jasně, no ne, To prostě. koušíš časem. A máme prostě zmrzlý, jo. Jako já hodně solím, možná proto se na tím uvažuju, jo, ale... Když budeš maso, to sůl bude jenom nahoře. Ne, prostě musíš sežrat i tu sůl. Ano, no tak, takže zmražený. Jako záleží, když všechno, když si představíš fakt všechno, co máš třeba v lednici, jako jasně, tak třeba ovoce zmražené, OK. No, mrzlina. OK. Hrášek zmražený, to OK docela ne. Radši s ním zmražený, ale myslím si, že lidi dali to s tou solí. OK. Ne, Oh. tak nevím. Takže 60%, OK. Radši bys, abys nikdy už nebyla schopná sníst čipotle. Co to je? No, teď já na tom jako se počkej. Ty vole, čipotle. Čili paprička. Vysušená paprička jalapeno. A tak kdo by jí chtěl žrát? No tak, anebo bys radši nikdy už neměla dezert, no tak prostě tu papričku. To je jakoby ani nevím, já nevím, jestli to třeba blbě překládám, ale prostě pro mě to je jako takhle, jenom ráda válivý, ale Jako, že by si prostě buď nikdy už neměla čili papričku, nebo nebyla nikdy. schopná jako jí znovu dát. No tak to je jasný. A přijme to jako divný, jako kde je to rozhodování. No. No, taková jednodušší. Doufám, jestli jsem to nepohodlí. Radši bys byla chytrá a neměla štěstí, a nebo byla hloupá, ale fakt štěstí, jako měla prostě štěstí. Když ono takhle, že jo, když jsi pak hloupá, tak ti nedochází, že by třeba bylo lepší být chytrá, protože jsi hloupá a máš štěstí, takže skvělý život prostě. V tu chvíli bys to brala jako skvělý život. No jasně, no. Ano, bys byla chytrá, fakt, no já ty bych asi byla radši hloupá a pak měla štěstí. Protože podle mě ten, nechci říct, že tady jako, že znám nějaký lidi, ale prostě podle mě ten člověk si to Jo, máš pravdu. jako nebude tolik. Jasně, kdyby jsi měla vybrat školu na 7 let, tak radši bys chodila do Bradavic, a nebo bys chodila na tu školu, jak je tam ten člověk, ten plešoun v X-menech, jak má tu svou školu těch, víš? To jsem neviděla, takže To za se nevěděla mě. X-meny. Za mě já jsem Bradavice. Tak pro mě je to fakt těžký teda docela. Já jsem jako vždycky teda Bradavice úplně jako boom, ale mutanti prostě jsou jako A tak zase vyčerpuji si všechno. A jo, tak mám asi taky jako by toho potra prostě tak jako v srdci víc, jako, ale tak jako je to těžký, prostě mám ráda X-meny. V případě zombie apokalypsy bys radši. A já jsem neviděla Perníkovou tátu, ale ty jo. Taky ne. Já myslela, že ty jo? Aha, tak jestli bys radši měla tým s tím Perníkovýho táty, anebo... Aha, tak to můžeme tak jako typovat. Takže táta. Takže klidně táta. Super, dobrý, no. Flintstone s vitamíny, co to je? Kašlem, to přeskočíme. Ano. Jo, taky jsem si myslela. Radši bys používala jenom Mac, anebo jenom prostě písničkou od Windowsu.
Já jsem nikdy Mac neměla. To je ten problém. Pardon. Já zívám. Again. Ale měla jsem Apple a fakt jsem s ním byla spokojená. No. Ale zase mi, já nevím. To je fakt těžký, protože ani jedna jsme podle mě neměli nikdy Mac, takže... Ne. Aha, tak vždycky jsme byli zvyklí jenom používat Windows, takže... Ale brala bych Mac. Ale to jsem čekala. Já taky ne asi. To je blbý, já nevím, totiž jako neumím to si převést na naši míru. Ty jo? Jako 800 vysoká nebo... Nebo 4. Já jako fakt nevím, jak je velká stopa prostě. 30 něco centimetrů, 4x30 na 120, anebo 8x30. 240. Jako furt si najdeš spíš asi chlapa jako fakt malá. Asi. Já jsem jako docela zvyklá být malá, jo, ale sice je to ještě mu dost... Viděla jsem takový jako ženský, menší, jako no. 120, tak nebo 40 centiáků. No. Tak jo, tak... Co je malý, to je roztomilý. Přesně. Oh. Jo. Tak nevím. Radši bys ztratila obě svoje ruce, anebo obě svoje nohy? Ty jo, tak já asi taky, protože nohy můžeš dodělat Kam ty. potřebuješ, no. A prostě v rukách můžeš všechno, jako takto. No určitě nohy, ztraceně nohy, je to hrozný, jako fakt je to hrozný, ale nohy. Takže to bude pro dnešek všechno. Děkujeme a jestli se vám to líbilo, tak dáme další pokračování. Mě to docela baví, sice teda nám to trvá úplně extrémně dlouho, ale tak jako co. Doufám, že jsme vás pobavili. A o tom to je? Budeme? Utřát.